No a co to bylo? Tak, no, no, vy jste nemusela hrát, takhle mohla jste říct, já budu hrát 15krát, že jo? Je to pravda, ale prostě, když pracujete, já jsem, nevypadám, ale já jsem takový jakoby dříč a hrozný poctivec, nástěnkářka. Nástěnkářka. Jako poctivka, ano. Jste byla až jako šprtka? Ano, ano. Je. Samý jedničky, nástěnkářka, prudič, chodím včas. Prostě mám ráda, prostě když všecko odsejpá. Šprtka. Profesionál, tady mám kamarády, který tady to potvrdí. Maholená šprtka. Jo, tak já jsem nedokázala říct ne. Já jsem měla pocit, že mi to nenáleží, že prostě musím. Jak ten křeček furt takhle běhá. Hele, no, ne, a tak já, jsem tak přestala. Já se šprtama vedu celoživotní válku, ale... A já jsem sympatický šprt. Jo, teďko už jo, no tak ono pak je to promlčený už. Jako. Jo, jo, u mě už je to hodně. Ale promlčený. A práskala jste takový ty spolužáky? No to nikdy, no dovolte, no, to ne, protože oni pak to udělal, bo? Ale to ne. No. Ale já jsem byla třeba takovej šprt, že mě vždycky šly slohy, nebo mám dobrou paměť, takže jsem se docela dobře učila. Takže třeba, když jsme měli nějaký písemky nebo zkoušky, tak učitelky to rozházely, ať píšeme ty slohy. A já jsem to třeba napsala 3-4 kamarádům ve třídě za tu hodinu. Já měl takovou spolužačku. No, ona takže... mi nepsala slohy, ale domácí úkoly. No, já jsem vždycky ráno říkal, máš to? Ona to mě to dala. Jo. Vlastně to byla moje první sekretářka. No, ale druhá pravda je, co pak slohy? No, to bylo dobrý. Ale tyhle ty šprti, oni vytvářeli takový to, některý z těch šprtů třeba já měl spolužáka, co mi nechtěl dát opisovat. To byl blbec, to nebyl šprt. No ne, taky. Ale já zdvořile jsem dělal, že nahlédnu jenom, abych si to upřesnil. A on se povotočil. Tak já ho přitáhl zpátky, že se na to podívám násilím. No a vždycky jsem si říkal, co to mají, že jo? Já jsem měla spolužáka, kterýmu jsem kradla svačiny, protože mě maminka dělala svačiny tak dost halabala. Mě kradly holky svačiny. No a i Petr Knap, kamarád, spolužák, měl perfektní od babičky svačiny, úplně luxusní a já jsem mi prostě každý ráno čorla, když někde něco se otočil a to trvalo tak dlouho, že jeho babička začala dělat i pro mě. Rovnou udělala dvě. No, ale já byl ten já měl výborný svačiny od maminky. Já měl vajíčko, jsem si naklepal, posolil. A to, ale to mě nikdo neukradl, já bych ho zabil, kdyby mě to někdo ukradl. Ale tak to jste byla taková jako ještě snesitelná šprtka, že jste trošku kradla aspoň. Ale jinak oni byli takový a právě v té snaze být jaksi nejlepší pak i udávali, no co vůbec se dělo o přestávce, no nebo Kraus rozbil houbu a takovýhle. Tom, jednou jsem dostala poznámku, Mahulena ve škole hází houbou nebo něco takového a moje maminka byla taková crazy hippie, taková volnomyšlenkářka a napsala do té žákovské zpátky, Mahulena si večer nechce čistit zuby. Protože říkala, ať se o tebe postarají v té škole, oni ne, tam je to jejich starost, já mám s tebou takovou hlavu doma a to je jejich problém. Jejich problém. No dobře, ale tak tam můžou vznikat někdy zvláštní peripetie tím, že jste v cizině, ne? Ne, že to tam je Marina jinak? Je v cizině celý život. Jo, no. Ona vlastně ten život jako si koriguje podle mě. Ona, když já se tvářím spokojeně a šťastně, tak ona ví, že je v bezpečí a že je prostě všecko v pořádku. Takže ona vlastně pořád mě tak jako čekuje. Jo. Já kolikrát si říkám, kde je Máňa? A on říká, neboj se, ona si tě hlídá víc než ty. Jo. Protože tam, kde jsem já, tak tam je její svět a tam je úplně v klidu. Pidu. My jsme byli sami v Gruzii, v Americe, v Evropu to nepočítám, to už prostě v nose. Jo. 3 měsíce jsme byli sami na Kanárech. To byli sami 3 měsíce. Jo, protože začal covid a tady zavřeli hranice. Aha. A já jsem říkala, tak co si teďko jako počnem, tak cestovat se smělo, tak jsme odletěli na 3 neděle a cestovka nám nabídla, že nám to dá za minimální částku prodlouží o další 3 neděle. Jo. A tak se to tak nějak, já jsem se tam zomestikovala s kamarádila, s nějakýma lidma a šup, a byli jsme tam 3 měsíce. A vůbec to nebylo drahý, protože tam vlastně ty potraviny byly daleko levnější než u nás a hlavně příroda, moře, prolejzačky, klid, žádný lidi, nádhera. No a teď, když z těch představení jste si nechala který teda? Ty, kde nemám alternaci, protože jsem nechtěla jako divadlo a kolegy přivést do takový blbý, no, aby tam byl malér. Na to zase tak odvahu nemám to chápu, a mám to ráda, se to nedělá a hrozně si vážím toho, že vlastně jsem asi 20 let u Háty a to je jako naše máma, která nás vždycky podržela, když bylo potřeba. Třeba. V Činohoráku taky mají pochopení, kde prostě Marínka všude chodí se mnou, tak nemůžu prostě to chápu. Těm lidem udělat čáru přes rozpočet, takže kde mám alternaci?
internaci tam hrajou holky mladší, ty ano. mají sílu a strašně chtějí. Jo. A já, kde nemám alternaci, tak tam hraju sama. A že byste zkoušela něco? Ne. Několik lidí to zkoušelo mě takhle někam lanařit. A já jsem zjistila, já si vždycky řeknu nějaký nesmysl, jako abych neřekla, že se mi nechce, tak řeknu hodně peněz. A říkám si, to mi nedají. A oni mi to vždycky dají. Jo. Jo. No a já pak musím říct tu pravdu, nezlobte se, já fakt nepůjdu, protože vlastně už nechci. No. No ne, tak tohle hrajete, ale film takhle to je jednorázový. To je jednorázový a já strašně málo hraju ve filmu, takže si to jako užiju a film, to zní jako film, ale to jsou 4-5 natáčecích dní, takže to je super to úplně. A to bude krásný film, já jsem o tom přesvědčena, ten scénář je výborný. Jo. Ale no a třeba tohle, co jste popisoval, to jsou Kanáry. No tak to je, no je, že vám to pálí. No, ale tak počkejte, tak tohle hrajete sám a zpíváte tam a všechno. Takhle musí... nehraju to úplně sám, mám tam ještě kolegyni a kapelu, která tam hraje kapelu, živě. No, ale musí to být docela teda zápřah. Je to, já vlastně v podstatě to pokládám za velikánský zázrak, že tenhle titul vznikl, protože to režíroval člověk, který v životě nerežíroval, čili to byl to jeho režijní debut. Aha. O dramaturgii se staral člověk, který to taky dělal poprvé v životě a já jsem nikdy nedělal stand-up. Jo. Takže v podstatě jako tři blázni se potkali a ve finále je zázrak, prospěchu. Že to nakonec má poměrně úspěch a jsme za to ohromně rádi. No, no to někdy bývá jako prospěchu, než přijdou ty zkušený kopři utahaný. Že? Přesně tak. Tohle bych tam nedával a tohle je kravina a to jsou na všechno povýšený, tak ono někdy... Jak se říká prostě, talentu neutečete. Talentu neutečete, nebo někdy uteče sám. Je to dobrý. Ale... A kromě toho, ale ještě hrajete v Kalichu, ne? Ano, divadlo Kalich, to je moje taková domovská scéna. No, tam já hrál leta, to já vím. Mám rád. Kalich. Já tam chodím, kdykoliv tam jdu produkcí, tak tam vidím vaši fotku vždycky. Ano, to je moje dětství vlastně. No. To je vaše dětství? No ne, dětství, no, ale tak řadu let jsme tam hráli a šťastně jsme tam hráli. A dobře. Vždycky, když tam kolem procházím, tak si říkám, je, to je Jan Kraus. Ale, no. Mě bych chtěl někdy sedět na... Jo. Myslíš, že to furt? A prosím vás, není tam něco na svíčku takového u té fotky? Ne, to v žádném případě. No, ale pak hrajete ještě v Karlíně nebo kde? V Karlíně, v divadle Radka Brozobohatýho, občas jezdím do Ostravy a pak v té Besedě to máme. A tohle je vlastně Besedě. Nepočkejte, ale vy děláte daně v oběma teda jako. Ano, je to tak, i když je pravda, že loni jsem spadl do DPHčky. Je to tak. Vidíte, já vám čtu myšlenky, jsem starý účtař. Ano, letos zas ty daně navýšili. Se podívám a vidím, spadlo DPH. Tak, přesně tak. Letos jsem zas vypadl z toho DPH, takže už tam nejsem, ale nicméně jsem tedy loni poprosil známého, protože už jsem to nestíhal a já se přiznám, že já to nesnáším. Já fakt nesnáším. Já to taky nedělám, já mám svoji paní účetní a to všechno, já to nenávidím. Takže, no, chápete. No ne, ale tak když oba hrajete, to je někdy náročný na tu organizaci, že jo? Je. Že jeden hraje tadyhle večer, druhý večer. Proto máme sdílený diář a proto většinou máme teda skvělý... Jo, že děti večer se pak sami doma dívají, kde jsou rodiče. Do sdíle. Máma hraje tam a táta tady, no. Proto si... nejsou doma, no. My si je právě často bereme do divadel. Jo. Oni jsou zvyklí na ty divadelní prostory. Občas si lituju. Na druhé straně, já si pamatuju, když jsem byl já malý, tak já jsem měl ohromně rád, když nás naši brávali do práce, protože jsem si připadal, že jsem dospělejší. Ale do jaký práce vás brali? Tak maminka na poštu a táta do JZD. No jo, a to je daleko zábavnější než divadlo. To je pravda, tam byly ty traktory, kombajny, že jo. Stroje, zvířata. U mamky, že? Teda ono to bylo asi v komunismu ještě, nebo nebylo už? Ne, to už bylo po. To už bylo po. V komunismu tam ty zvířata nebyly. Je pravda, že to bylo možná trošku zábavnější, takže a hlavně, no, ale jako oni pak si s náma připadají, že jsou dospělejší. Ne to jo, tak děti to mají rádi, akorát, že v divadle pak držíte furt v šatně a tak a nikam nemůžou. Že? Ne, tak jsou na produkci. Oni já jsou myslím, jako že jsou na jevišti, že mi řeknete teď. No to ne. Oni milují takový ty přípravy na jevišti, zvukovky, mají rádi porty, když si můžou vyzkoušet mikrofon, tak to zbožňují. Ale pak jsou vycepovaný, že musí být na produkci, tam mají karty, mají tam nějaký hry. A mají karty, pití a všechno, co potřebuje. Mariáž, alkohol, pivo. Prostě, aby sami vyrůstali, tak jako. No. Asi zvykají, kočovný život prostě. Ale tak vy dobře zpíváte taky, že jo? Vaše paní taky zpívá dobře? Krásně. Jo, vy oba dobře zpíváte, jo? Nebo takhle, těžko, já se nechci hodnotit takhle. Nádherně. To se já prostě nevím. Mahulena říká, že nádherně. Nádherně oba dva. Jo. Překrásně. Tak děkuju. Tady skoro každý zpívá. Právě. Kromě mě.
Se vás to rozesmálo, jo? No ne, já totiž tomu nevěřím, protože já jsem... To je od vás hezký, ale... Já jsem důkaz toho, že každý dokáže zpívat. No tomu nevěřte. Věřte tomu. No tomu nevěřte. Kdybyste mě slyšeli v 15 letech zpívat, já jsem nechytl ani tón. Ale, já byl jako, tak falešnej, ale... Mě nepřesvědčíte, já jsem to zkusil mockrát. Jako. Ne, tak málo. Takovejhle jsem potkal plno a odešli, mlčky odešli do dály. A z dálky jsem jenom slyšel, jak říká, to fakt není. Ale to se říkávalo i o mně, opravdu. Já věřím tomu, že každý. Tam je problém v tom, že... Já vím, tak to pak se mu říká, zpíváš výborně a děláš to. Ne, to právě ne. Problém je v tom, že spoustě lidem v tom útlém věku řeknou, ty nespívej, ty no. Strašně ječíš. A v tom dítěti se prosili, zakoření... Abych nespíval. No, a to je přesně ono. A potom se ve vás zakoření pocit že, a dojem, že neumíte zpívat. Nevím, jestli jsem nezakořenil, já šel proti tomu leta letoucí. Já furt zpíval všude. Já jsem si říkal, že se nenechám umlčet. Ale... Ano. A pak mě umlčeli. Ale stačilo mě pustit ten zpěv a já jsem pochopil. Pochopil jste. Že... To vypadalo jako taková bludná recitace. Já vám ale fakt rozumím. No, opravdu. No tak nerozumíte, protože dobře zpíváte, takže nevíte, o čem mluvím. A to je jedno. Ale vím. Mě zaujalo, že i vaše paní, takže vy si celá rodina klidně můžete zpívat doma. Nemůžeme. Ne? Nemůžeme, protože naše děti to nesnášejí. My to máme v tomhle takový... A to já bych si rozuměl s vašima dětma. Vždycky dneska ráno jsme vstali a mladší syn Jonáš vždycky vstává nejpozději. A Míša pravidelně v koupelně, když si čistíme zuby, tak si prospěvuje. A první, co vždycky Jonáš udělá, řekne, ne, mami, nespívej, mě bolej uši, nech to. A dělá to pravidelně, dělá to pardon, starší syn. A vaše paní si zpívá pořád stejnou písničku? Ne, ona to různě střídá. Petr někdy může být problém v tom, že má že, jednu. Tomu bych rozuměl. No, ne, ona si zpívá různě. Různě a zpívá hezky, ale dětem se to nelíbí. No, tak chtějí mít ráno klid další dobu, no. A nebo jak se říká, jsou prostě, děti jsou vždycky upřímný a holt je to důkaz toho, že neumíme zpívat. Ne, to ne, no tak když to říkáte, jako, tak já o tom nepochopím, když zpíváte muzikálek, ale tak... A tak to dneska taky zpívá kde kdo? Já taky. No vidíte. Ale tak to není zpěv, že jo, taková recitace s kleplem, ale... Tady tahle ta role vaše a takový, tak z toho je vidět, že prostě zpíváte dobře. A tak snažíme se o to. Já vám to přeju, já jsem si na tu bolest zvyknul už. To jsem přečkal, ale tak vždycky mě to zajímá, protože to beru a proto mě zajímalo, jestli vaše paní, asi i děti budou dobře zpívat, že jo? Ano, ten starší syn se mi zdá, že má absolutní sluch. Ten má absolutní. Občas se děje to, že zaspívám nějakou znělku z večerníčku a on říká, ne, tatínku, je to voton, vejš. Voton se jo, sekneš, jo. No. Tak to mě nehrozí. No. Ale ono teda je to nebezpečný, ale je to problém. Jako mít absolutní sluch, to je dneska... To si vlastně, neumím představit. No. To je hrozný. To vás pak bolí uši u všeho. Jo? Ne, tak já mám výborný sluch, ale ne na hudbu. Já mám takový zvířecí, jako... Já slyším, co se kde šustne. No. Já slyším i stoupačky v baráku. No. To se já slyším jako šelma. Ale... Šelmy nespívají, no, tak... To je pravda, to je pravda. Tak jako já mám výborný sluch, všichni jsou z toho zoufalí. Já taky, protože já slyším, co nemám. A ještě umím poslouchat vedlejší stoly dva na jednou. To taky umím. To no, taky to mě baví víc, než ten, s kterýma sedím. Protože to je kradený, že jo. Ale zpěv ani ťuk. Máme tam třeba pro sportovce. Pro sportovce. No dobře, tak já bych si tady zaškrt, dejme tomu, že bych chtěl seznámení se Salmou. No a moje přezdívka, to je Johnny Depp. Tady bych zaškrtnul Salmu, seznámení, no. Ostatním bych dal kamarádství. A teď dál. Teď no. Čekáme, co Salma dala u mě, že? No to čekáte až vlastně tak 2 hodiny ještě čekáte. 2 hodiny. Zhruba. No a teďko po těch 2 hodinách. No proto, tak až to všichni mají vyhodnocené, tak... Takhle, já to takhle obejdu ty stolky. Kolik mi to zabere času? Hodinu a půl. Hodinu zhruba. A půl? To tam je... No, podle těch párů, že jo, může být 7 párů, nebo 12, nebo 16. 16 párů, jo, no to už těm posledním bych byl znuděný. Většinou je 7 až 11 párů. 7 až 11, jo. A je to nějak, jako máte to nějak rozjezdově, nebo je to tak jako vabank? To znamená rozjezdově? No, že je to od ošklivějších po hezčí. Že se rozmluvím na těch horších a pak... Takže asi vabank. Pak Salmo!
Konečně. Ne, to ne. Se prostě systémově samo namíchá. Jo, sam... je náhodné. To je náhodný. Je to náhodné. Aha, jo, to může být těžký momenty. Se podívat, ježiš, teď jdu na čtyřky. Ne, když, ne, no, tak většinou jsou všichni nervózní, jenom když přijdou, tak jsou jako dost nervózní. No to bude, no tak kdo by nebyl, jde o život. Takže je to vlastně o život, ne, toto stočí. No si můžete zmrzkat života. Všichni odešli ještě po svých nohách. No ale jako důsledky vám můžou zničit život, jo. Přijdete se špatnou salmou domů jednou. Zatím mi to neposlá reklamaci. No to vám nepošle reklamaci, protože má jiný starosti, že přemýšlí, jak se jí zbavit a co dál. Ale tak dobře. Teďko já s ním mluvím 5 minut, pak jdu k dalšímu stolu, zase 5 minut. No, takhle je to tu hodinu a půl. To je hodinu a nebo půl. Tak no. Nějak, no. A oni taky se mnou musí, nebo můžeme to zkrátit, nebo můžu říct, že to nemá cenu, já jdu dál. Tak to je výhoda toho rychlého rande, že když ty nejste sympatičtí, tak těch 5 minut uteče jako nic. No a kdybychom si řekli, hele, my dva se na toho vyprneme, nejde to, ne? No spíš se stal opak. Že jsme začali takhle večer a seděl tam jeden pár na prvním kole. A řekl si, jo, my jsme si sedli a odešli spolu. Ještě než to začalo. Jo, ještě než to začalo. Takže odešli a ostatní si teda mysleli, že jsou jako zaplacený, že to je jako promo. Jako propagace, jo. Ale opravdu si tak sedli, že odešli. Ne, to chápu, no to chápu, ne, ale že si říkám, že dosednu, tam bude nějaká to, bude vidět, že oba jako, že mezi náma to nejskří, jak jestli můžu říct, ale zkrátíme to, ne? No tak no, je to netaktní takový, jo. Ne, aha, no nestalo. Tak dobře, no tak to se dá vydržet těch 5 minut. No, teď to projedu teda ty stoly všechny a na konci se čeká na výsledky. Přesně tak. Vždycky na tom večeru je moderátor. Tam je moderátor, tak já bych tam mohl dělat taky moderátor. No, může tak lidi přijít, co to vyzkoušet. No, že už si tam dělal brigádu takovou. A moderátor jim tam jako říká, teďko počkáme. Přesně tak, no. Usadí, teď jim řekne, jak to bude probíhat, co je čeká, kde jsou třeba výsledky. A dá se tam pít něco nebo tak? Jo, jasně. Tam se pije alkohol? No, může se taky. Jo, takhle, čili tam se nabej celou noc? No, tak do zavíračky tam do zavíračky. Taky občas se zůstane. Bude to v nějakém podniku? Tak, after party, no. No. Dobře, takže je přestávka po tom, co se všichni takhle poznali. A teďko se čeká na ty výsledky. Ale to nečekáte společně, to už to můžete čekat. Někteří tam zůstanou. Jo, vy za mnou přijdete a řeknete mi tak, hele, Marilyn Monroe tě nechce, Julia Roberts chce kamarádství, Eva Mendes sport s tebou chce, Claudia Kardinálová sport, to je mrtvá, ne? A Nicole Kidman. No to může být chvílema dost hrůzostrašný vlastně. Tady řada těch herců je mrtvejch a teď mi řeknou, že se mnou chtějí sportovat. Ne, to odevzdáte na konci večera moderátorovi, ten to vyhodnotí a až za tu hodinu a půl po skončení a vám to do e-mailu. Přijdou výsledky. Jo, mě přijde do mailu. Ale máte tam jenom tu přezdívku právě a to, co u vás ten dotyčný zaškrtl, třeba to kamarádství. No dobře, ale vy mě to neřeknete tam večer. Ne. Máš to dobrý u Nicole Kidman? Ne, a hlavně se musíte zakroužkovat vzájemně. Protože když vy zakroužkujete třeba Nicole Kidman, ale ona vás ne, tak nic. Tak nic. Tak no nic. A když já zakroužkuju třeba jich několik a 3 zakroužkujou mě, tak jdeme do finále. Vy jste říkali, že 3 zakroužkují vás no. A vy? No já taky 3. No ale musíte se trefit na ty 3. No dejme tomu, že já se trefím a zrovna... No tak máte potom... Tak já zakroužkuju třeba 7 no? A z těch 7 3 zakroužkujou mě. Z těch 7, no. No a teď mám 3. Pondělí Julia, úterý Bridget. Prostě hollywoodský týden, no. Se sejdu s každou. A to už si jako dohrávám to sám. Vás. To už je moje. Aha. Dobře. A na těch paní teda taky. On na těch dámách taky. No a čili vlastně tam to skončí tím, že jdeme domů a dostaneme maily a když nedostanu žádný mail ani, tak mám volat, jako co se dostanete děje. Dostanete vždycky e-mail. Jestli vám nevypadla adresa, nebo... E-mail dostanete vždycky. Vždycky. A ahoj, máte Honzo. A teda schodu nebo nic. Přijď za týden znova, zatím nic. A jak často to je? A to sport je vlastně tahni k čertu, že jo? Ale ne. No seznámení je nejlepší, chtějí se seznámit. No tak to je nejvážnější. Kamarádství to je... A sport, nerada bych tě viděla. Jako. Ale ne, no tak
Tak pokud tam ta jiskra není, tak tu dámu nekroužkujete vůbec. To nemusíte udělat kroužek tam u každé dámy. Tam nemusíte jako nikoho kroužkovat, ale můžete. Já si můžu přijít s novým formulářem, se starým formulářem znova. A ty přezdívky jsou po každý jiný? Ne, stejný. Ty jsou stejné. A třeba je dvakrát stejná Nicole Kidman? Jako, že bych řekl, já už tu Nicole nenávidím. To ne. To není, jo. Mm-mm. No dobře, a teďko taky musím něco zaplatit za to, ne? No, ano, za, ano, ty rany jsou placené. No tak, a co zaplatím? Když si, je tam rozdíl, jestli uspěju nebo ne? To není. To není? Platí se předem. Jo, takhle. To je nejchytřejší. Ale zase tím vyfiltrujete jen ty, kteří mají vážný zájem. Ty tím vyfiltruju? No, museli zaplatit, museli přijít, tak mají zájem se seznámit. Jo, že mě musí utěšovat, že když si zaplatí, že se seznámit chtějí, že jo? No tak když máte třeba internetovou seznamku, tak... A tam se povídá. No. A pak dlouho třeba vám přijde úplně někdo právě, co zrovna nechcete? No ne, tam je ještě, že Bůh ví, kdo přijde, že jo? No právě. Oni se všichni na Photoshopu udělají, hele, a pak vám přijde. Ale tady je to tváří tvář. To vypadá, že je babička tý, s kterou jste mluvila. Jako, oni mají ty filtry, tak hele. Tak chcete tam přijít, že osobně na to rande, protože třeba dneska je to takový populární i z toho důvodu, že jel jste někdy třeba poslední době MHD. Já? No. Poslední době ne. No, tak kdybyste jel. Ale jako mladý jsem mě bydlel dokonce. Všichni jsou s telefonem. A jako před sebou i ty pánové říkají, no tak my ty dámy už ani nemůžeme oslovit, že já jí řeknu dobrý den, nešla byste se mnou na kafe, ona má něco v uších, ty sluchátka, neslyší mě vůbec. A, jo, no jo, to je pravda. A pak jsou úplně vyděsí, co to po mně tady chce. No to je pravda, no oni jsou všichni odpojený a něco poslouchají. No. A nebo mají podcast a přitom si na něco myslí a tak dále. No, dobře, takže to se platí předem a to je paušální cena za tu jednu seznamku. No. Je to jedna cena za jednu seznamku. No a že bych si připlatil, měl lepší stolek třeba. Že bych byl první třeba. Jako nějaký VIP, jo? Jako no takový stolek. VIPčko, jako takový první, že bych byl. Ale my to máme všechno na jako hezkých místech, tam to není. Ne, to nejde o to hezký rozlišený, jestli je hezčí stolek, horší stolek. No ne, já bych potřeboval jí okouzlit první, že jo? Aby šla zblblá k těm dalším už. A nebo naopak poslední, že jo? No. No poslední taky. Pamatujete si nejvíc první, prostřední, poslední? Jo. Já nevím. No tak záleží, kdo by byl přede mnou, hele. Taky jako tam bude nějaký to a já pak poslední, to už na mě nevím, to už bude v Eiffelu 100, jak oný oblbnul, lepší je být vepředu, hele. Nevím, no, tak někdy vzadu se zapovídají tak jako hodně, že prostě neslyšej zvonek a musíte zvonit třeba třikrát, proto jsme nejdřív zvonili jednou a teď zvoníme tak dvakrát, aby to bylo slyšet pořád. Jo, i třikrát. A tak ono to má asi úspěch, ne? Ale jo, má jo. Dost. No. A máte takový odhad, kolik procent? Tak kolik dostane tu schodu? Víme, že třeba 70% lidí dostane na někoho kontakt z toho večera. 70% večera. Šance, že se vám tam někdo bude líbit. No, což je větší, než když jdete na právě nebo na rande přes, já nevím, ten... Jaký ty sociální sítě, je. Nebo, no. Dobře, tak 70%, že někoho, no ale to je začátek, protože pak jsou ty schůzky soukromí už. Mm-hmm. A vy tam neděláte nějaký pomocný schůzky ještě? Jako že bychom byli při tom rande přímo? No ne, takže, tak rozumíte, tam oni prožijou, ona je Salma Hayek, tak on je Johnny Depp a pak udičku, už... No oni už potom musí, že jo, sami, když to přece nejde organizovat úplně to jako... vím, ne, tak mě to jenom zajímalo, jestli jim třeba nepomůžete. To ne. Ale ne. Tak někdy někdo třeba napíše, zavolá, tak táhnou, zeptá no. Se, ale to už... Jo, no takže tak kolem 70% si zaškrtne, že chtějí nějaký kontakt a ano. Vy pak jako už odezvu moc nemáte. Ale jo, tak máme občas odezvu, že nějaká svatba, nějaký počata už se narodili z toho. A... Jo, no jo. To je hezký. To bylo hned před covidem, paní právě říkala, že to bylo ten poslední seznamovací večer. Taneční, to byl taneční. Nevím, než se to zavřelo. A vy to děláte, že taneční třeba. Taky taneční. Takže se potkali a paní říkala, že jim to strašně urychlila ta karanténa a covid, protože měli to rande a každý byl z jiného okresu a nemohli se vlastně vidět. Takže se k sobě hned nastěhovali a už mají dvojčata. Pak byl ten lockdown. No takový covidový happy jako. No. A počkejte, a teďko vy to zohledníte i v tom méně? Jako co myslíte, že zohledníme méně? Teďko koukám, že tady mám jenom ženský, jako chlapský tady vůbec nemám.
Ale vy přece zaškrtáváte ženy. No zaškrtá, zajímalo by mě, jaký je výběr na ty chlapy. No to vám tady musí říct. Tak Mahulenou, mohu se podívat? Jako, já takhle na to nevidím za prvé, takže jo. Asi byste tam měli vidíte. Rozdávat brejle, ale já tady nemám žádný chlapy. Nikoho. Já tam nemám nikoho. Chybí chlapy. Mahuleně chybí chlapy. Prostě jako mě takhle jste odhadli blbě. Můžete mě to pane Žvaku půjčit? No tak já bych chtěl vidět, jaký jsou tam chlapský možnosti. A dá se třeba, proč nezavedete, že za příplatek bych si mohl vybrat? To tam není, ale tam tady jsou... Tady jsou jenom ABCD. No. Tak to je zase další varianta těch přezdívek. No dobře, to jak někde v táboře trestněný. OP, no to je hrozný. Jako chlapi jsou takhle písmena? To Káčko ne, je dobrý. To je zase jiná věková kategorie právě. A nebo to dáváme někde na těch procházkách, aby to bylo takový jako jednodušší. No a jsme měli dotazy, proč zrovna já mám být Brad Pitt. Jste měli. Hmm. No ne, já bych zavedl dražbu toho a některý by byli dražší a některý levnější, že jo. No a druhá věc je taky právě s ohledem na věk. Jako můžete si dát takový herce, aby to trošku konvenovalo s tím vaším věkem, že jo. A nebudu si tam dávat nějakýho mladýho herce. Protože budu vypadat směšně, že jo? A když tam mám gabena, co je mrtvej, tak už to jde. No dobře, tak já to takhle zaškrtnu, dámy stejně, pak je tenhle výsledek a pak už si to doladíme sami. A kolik jich stihnete udělat takhle? Jako čeho? No těch schůzek. Jako za jakou dobu, ale? No ne, za jakoukoliv. Jako za týden? Třeba za měsíc. No tak za týden jich je tak 4 teď. 4. No, 4, tak za měsíc hodně. 16. A ten moderátor tam dělá co? Ten má takový ty kecičky. Tak ten to vede, ten to uvede, řekne, jo. Jak ten večer bude probíhat, potom se musí, potřeba, musí no, sledovat, aby všichni se přesouvali k tomu správnému stolku, aby někdo nepřeskakoval, jak jste říkal. Jo. Na salmu. Ale ten moderátor by tam mohl mít vliv takový trošku. Aha. No, tak samozřejmě, tak že aby... No ne, že by navodit tu atmosféru, ale... No, ne, že by mohl říct chlapovi, velmi pěkná čtyřka, tě k ní dovedu brzo. To už necháváme na nich. Jo. A tak já bych si tam mohl odskočit někdy takhle. No, jako, tak jasně. A to bych dělal jenom jednu tu schůzku, nebo celý den to dělám? Jakož by jste to měl od rána do večera, ty rychlorande jako... Ne, to je jenom... od 7 hodin večer. To je od 7 večer, procházky, 2 hodiny, jo. Ano. A ta procházka, tam bych se nehlásil, ale to se jako šlape taky 2 hodiny? No, to většinou bývá tak třeba ve 3 hodiny od sobota, neděle. Sobota, neděle, pak jdou sami na tramvaj, jo. A nebo spolu. Co? A nebo už spolu. A nebo můžou už spolu. Nebo spolu, jo, to je dobrý, já mám to zaplatit. A nebo se prochází dál, no. Cože? Nebo se prochází dál spolu. Jo. A nebo jdou spolu potom na večeři, že jo? A nebo tak. To je možná lepší ta procházka, ne? No tak někdo to má radši, že je to takový pro něj... Jo, záleží na počasí. Ne tak formální, že prostě... Ale záleží na počasí, to je v Lijáku, tak je to. No to tak jednou jsme to museli rušit, že padaly stromy někde, nějaká vichřice byla. No, no tak to je blbý. No tak dobře, a vy teda tak 4 říkáte za měsíc? Za týden. Za týden, takže 16 za měsíc. Mm. No už jsme to počítali. A kolik tam tak bývá lidí? No tak kolem těch 20 lidí. Kolem 20? No. To je 320 lidí za měsíc. To je dost. To je pozoruhodný, že jste mě ještě nevolali. No, my jsme říkali, kolik těch rande celkem už za těch? No, kolem 1100 rande jsme. A jak jste se poznali vy dva? Ne. No, to je se sociální tady. Sítě, no, my dva. Ale to už byla stará, to už je 14 let zpátky. Ne, ale oni říkají, že sociální sítě jako seznamka fungují dobře. Tak jako pořád ale, taky jede, no. No, ale že je dobrý, co nejrychlejší, jak si realizovat. Ale já si myslím, že už dneska možná jako spíš ten osobnější kontakt je skoro lepší, protože jste pořád na ty sociální síti, že jo? Nebo ty no to je pravda, že tohle je vlastně větší zpestření. Jako no a stane se vám živý. Třeba, že tam pohádají chlapi třeba? Někdy jsou třeba takový jako nervózní, když je ten pán před tím pánem je tak zapovídaný, že zdržuje. Se nemůže zvednout. Jo, zdržuje, jo. No, tak už jako už musíte jít. Má bej, ten už stojí připravený. No, a nervózní. Tam ubíhá ten čas, já budu mít a ona se hihotá ještě ke všem. Jo, a tam sedí nějaký Jean Marehele. A teď právě musí přijít ten moderátor a říct, tak pane, už prosím vás je čas. No a nebo říct, anebo se domluvíme nějak. A nechám pár minut navíc. Nechá pár minut navíc? Tohle skončí, oni tam můžou taky posedět ještě? Můžou. To se doporučuje dokonce. Jo, A ono se to dělá všude po světě tohle, že jo? Jo, asi jo, určitě.
No, a oni tomu říkají něco speedy dating. Speed dating. Speed dating. Že to je rychlé rande právě v češtině, že jo? Rychlý rande, no. Ale u těch starších ročníků je to jako spíš slouly teda. Malejší. Máme to slouly. No některý ani nepřijdou, co? No, oni přijdou, ale... Tak ne, když se přihlásím, tak zaplatím ten poplatek. Jsme se právě ptali, jako proč vlastně to jako je to pomalejší. Říkali, no tak přesto v těch 75 vypovědět celý ten život od začátku do konce. Jo, než to je toho víc. No. No, to je pravda. Ne, ale on, když se přihlásí, tak zaplatí ten poplatek a pak je pozvaný. Mm-hmm. No, tak to je ideální. No, tak hlavně čekáme, že se to jako všechno sejde, že to prostě se naplní. Až bude dostatek. Večer, přesně tak a většinou, jo. Jo, jo, to se čeká, až bude dostatečné množství a pak se jim zavolá, pronajme se někde nějaký. No to už musíme dopředu, že jo, vědět, kde to jakoby bude. Takže jo, to... A kolik to stojí? Různě. No dobře, tak to nejdražší. Od 200 korun do 700. A 700 a 200, jaký rozdíl, že budeme v loži, nebo co? Nebo dostanu 2 minuty navíc? Ne, všichni dostanou to samé. No proč je to dražší, že to je lepší podnik, jako? No, tam je to dané tím, že v některých věkových kategoriích je velký zájem ze strany jednoho pohlaví a zase v jiných kategoriích je zájem ze strany druhého pohlaví. To by mě ale zajímalo, no, jak to je. Kde to je jako narvaný chlapama? Tak třeba kolem té kategorie třeba 60, 60. Tak tam je hodně dam. Hodně, hodně dam. No tam chlapy už řídnou. No. Tam už chlapi jdou dolů. Tam je víc pánů, no, to je pravda. V té kategorii 70, tam je jich hodně málo, těch pánů. No to už jsou jenom holky vzpomínají. No. No, tady přijde chlap tak, protože zabloudil, ne? Ale to se taky párkrát stalo, že přišli z ulice a co to tady máte? Přišel z ulice a ptal se, co to tam máte, no? Ne, on to pozná po čuchu, ale neví, co to znamená. No a takže ty jsou slabí. A kdy jsou nejsilnější na chlapi? Která kategorie? No tak 35. A paradoxně úplně fakt ty nejmladší od 18 let strašně moc kluků. Od 18 let hodně kluků?